Nazdar lidi, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát se podíváme na to, jak si čistit senzor na foťáku. Takže těch možností je víc. Základ je hlavně sundat objektiv. Teď jsem si nevzal krytku, takže vždycky ho mít jako kdyby takhle, ať se tam nedostane prach do objektivu, protože ten už potom nevyndáte. To se většinou dělá servisním zasahem, což je docela špatné potom. Takže vlastně tady, já jsem teď upravoval nějaké fotky a všiml jsem si tam, že tam mám takové fleky. Ono někdy, a i tady vlastně očima vidím, že tam je nějaký ten bordel. Někdy prostě stačí vzít, zapnout foťák. Nechci změnit, bo tam nemám žádný objektiv. Vejdete si do nastavení. Každý foťák to má jinak, jo, ale většinou každý ten foťák, který má IBIS, i vlastně ty foťáky, které nemají jako kdyby ten stabilizovaný snímač, tak tam nějakou funkci do čištění čipu mají. Tak on vlastně si zavibroval, různé vibrace a teoreticky by to z toho ten, takové ty větší smítka prachu, které nejsou přímo nalepené, tak by jakože měly upadnout. Tak já kouknu a ne, bohužel pořád tam něco vidím. Ono tohle stále řekl pravdu, tak tohle se mi nikdy neoplatilo, jakože nevyplatilo používat. Občas dá se říct, že jakože tam třeba nějaké to větší smítko vypadlo, ale většinou ty smítka, jich tam je tolik, že to už na tom snímači prostě třeba nalepené. A já jsem ten typ, co prostě když jde fotit, tak prostě jde fotit, takže já někdy, jako jo, jsou dny, kdy prostě mám jeden objektiv a s ním fotím všechno, ale pak jsou dny, kdy třeba ten objektiv vymením 6x, 7x za jedno focení, že jo. Takže tak. Teďkom, nejdůležitější část, když máte ten IBIS. Samozřejmě předem říkám, že pokud se rozhodnete čistit váš jako váš snímač vašeho foťáku, tak podle toho z toho videa, tak já nezodpovídám za to, když si ho poškodíte. Takže důležité je, tady on tam nejde moc vidět na tom telefonu asi, teďkom, zapnout si stabilizaci, protože ono, když si vypnete stabilizaci, tak ten snímač jako čistíte, tak se prostě bude hýbat vlevo, vpravo, nahoru, dolů. Tím pádem ho nevyčistíte přesně, dobře? A může se stát, že si ho třeba i poškodíte. Narazíte na ty hrany a můžete třeba tu stabilizaci nějak prostě poškodit. Stává se to. Proto celkově na tohle musíte být jakože opatrní. Takže já vlastně stabilizaci mám zapnutou. Musím si ji ale jako kdyby zapnout na... Vlastně ne, teoreticky by to mělo fungovat takhle, já to hned zkouším. Takže co budete dál? Je tady stěrka, já mám full frame snímač, takže stěrku na full frame, na to taky bacha. A potom tady čistící kapalinu. To vlastně vezmete, takhle se tam mrdnete na ten snímač, a já dělám si prdel. To rozhodně nedělejte, pokud teda nemáte v plánu koupit nějaký nový foťák. Taková malá obyčejná stěrka. Jo, snímač je zaaretovaný. Takže co se týče té kapaliny, tak vždycky, samozřejmě mimo ten foťák, kdyby náhodou, jedna kapka zleva, jedna kapka zprava a teoreticky potom můžete i jednu uprostřed, ale jakože nepřehánět to, fakt jenom nutné množství, nesmí to prostě ta tekutina na tom, jako kdyby prostě skapavat a tak dále. Prostě fakt jenom 2-3 kapky max. I to stačí, že jo? Tak když se podíváte, tak se vám to krásně na tu stěrku rozpílo. Tam je možná nějaký přepal, takže to asi nepůjde tak vidět na tom foťáku, na tom telefonu. Ale jo, takže potom vezmete a prostě dáte na jednu stranu. Lehce. O kurde. Jako jsem tam cítil, jak to tam zadřelo. Ne, dělám si srandu, jako trošku to tam zadřelo a to je prostě on to je jako kdyby o ty boky nahrazíte, že on nedržíte snímač. Takže jako se dívám, že mi z nějakého neznámého důvodu prostě vyplo světlo. No, tak nevadí. Každopádně tam se třeba, stačí to většinou projet jednou. A je to čisté, jo.
Já to takhle třeba teď projíždím dvakrát, protože do kolik tam toho bordelu bylo. A já říkám, pomalu, netlačit a stěrka jenom na jedno použití. Jakmile je vyčistíte, tak ho prostě můžete vyhodit. I když třeba potom zjistíte při kontrole, že ten snímač ještě stále špinavý, nepoužívá tu samou stěrku, prostě použít jinou, protože tu dobu, co ona je položena, tak se může stát, že tam zase napadl nějaký prach na ní. Takže, tak. Teďkon znovu si dám do toho nastavení. Kdyby někom náhodou mi tam třeba napadl nějaký ten prach za tu chvilku, co se omletá z nahoru, protože většinou vždycky vyčistím a hnedka ho dávám jako kdyby dolů. Takže tak, proces ukončen. Vypnu foťák. Nasadím objektiv. A můžu jít testovat. Co se týče testu, tak nastavit si co nejvyšší clonové číslo. To tedy já vám to tady týkom neukážu, a tady kde to vidět, f3,5. Tak ho prostě nastavit na maximum, co umožní váš objektiv. Většinou to bývá f22, některé objektivy mají třeba f32 a podobně. Jo. U středoformátu to bývá až f40 něco, myslím, ale to má málo kdo. Že prostě nastavíte co největší f-ko, zamíříte proti nějaké třeba šedé stěně, nebo musí být nejlépe ne úplně bílé, ani ne černé, ale něco takové mezi, prostě nejlépe nějaká šedá plocha. Případně na nebe, modré nebe je nejlepší na tohle sto. Já teď modré nebe jsem už dlouho neviděl. A vyfotíte to na tuhle nejvyšší clonu. Pokud tam zjistíte, že tam prostě není žádný flag, snímač je vyčištěný správně. Pokud tam někde máte smítko, tak potom, jako kdyby záleží na vás, jestli třeba to chcete ještě jednou projet, znovu zkusit vyčistit, anebo to tak prostě necháte a případně to budete v postprocesu upravovat. Ono, co se týče toho prachu, tak třeba pokud fotíte nějaké portréty a podobně, třeba F1.8, 1.4, 2.8, tak to vidět nejde. Ono ty flaky pak třeba dovidět až od těch F8 plus minus u těch full frame, jo, u těch menších snímačů a ještě menších snímačů to bude asi ještě horší, tak se si nevím, bo s tím nemám jako takové zkušenosti. Ale u těchhle z těch jako kdyby full frameových foťáků to většinou se objevuje kolem těch F8 a víš.